Takže Miloši, po dvou měsících si poprvé znovu na ledě v soutěžním zápase, jak jsi se cítil? No, to bylo dobrý, já jsem natrénoval během té pauzy, co byla, tak já jsem se cítil dobře. Bohužel výsledek špatný, nedali jsme ani jeden gól, čemu dáš příčinu? No, nevím, no, tam pár šancí bylo, tam trošku štěstí bychom potřebovali, ale ještě více tlačit do brány, ještě víc. Pár šancí, říkám, šance tam byly, ale nepodařilo se nám tam protlačit. Dobře, oni dobře blokovali střely, ale říkám, my jsme tam šance měli a je jenom otázka času, kdy tam začne padat. Výlou utkání se je těžko hodnotí, protože už tam bylo podle mě vidět taková ta křeč, že jo, po druhý jsme nedali góla, že jo, měli jsme nějakou tu přesilovku 5-3, kdy se daří, že jo, tak se vám to odráží všechno, teď se nám nedaří, takže se vám ani ty puky neodrážej, musíme schodit asi do brány a víc se tam tlačit, no, dát nějaký, když to nejde ze střel, to nějak dorazit aspoň a dotačit to tam i s golmanem, no, ten půl. Proti Spartě to bude velice, velice těžké a tam bude asi potřeba ještě dvojnásobně se snažit, souhlasíš? Tak Sparta je teďka v laufu, že jo, vůbec řekl bych, že máme asi nejsilnější mužstvo v extralize letos, takže musíme se na ně připravit pořádně, potrénovat a zkusit udělat nějaký body, no.